Ahoj milí přátelé a fanoušci knižního banketu. Zdravím vás u dalšího videa. Vaše Alenka je zpátky po minulém takeoveru Magrátou Česnekovou. A dneska je 11. listopadu, což znamená hned několik věcí. Takže svátek slaví Martin. Zdravím tímto všechny Martiny, kteří mě náhodou sledují a přeju jim všechno nejlepší k svátku. Druhá věc je, že na Wishi a AliExpressu probíhají jakési slevy. Proč se o tom zmiňuju? Mám tady svého nového kamaráda, měl to být stativ, příliš to nevyšlo. Ale aspoň ho můžu využít jako tahák, abych vám tady nekecela úplné kraviny o tom, co jsem za minulý měsíc přečetla. A tou třetí a asi nejdůležitější věcí je to, že do Prahy přijela autorka Colleen Hoover a bude mít zítra autogramiádu. Já se tam určitě chystám, přestože jsem ještě žádnou knihu této autorky nečetla. Dobře. A tímto bych chtěla požádat aplikátory těchto samolepek z knihomány. Prosím vás, vykašlete se na to, i když píšete odnímatelná, je to peklo. A teď tedy zpátky k hlavnímu tématu tohoto videa, kterým by měl být wrap-up za měsíc, říjen 2019. V říjnu jsem přečetla 4 knihy. Není to moc, ale spíš než to množství. Bych řekla, že tam není žádná vyloženě pecka, kterou bych vám mohla super doporučit. Daleko větší úspěšnost jsem měla na poli audioknih, ty byly taky 4, ale o těch vám povím zase ve druhém videu, takže se potom nezapomeňte podívat. Abyste ho neprošvihli, tak dole je to tlačítko subscribe, to určitě už všichni znáte. A teď jdeme na ty 4 knížky. První z nich je Po mně potopa od Sarah Perry. Je to prvotina této autorky, i když v Čechách už ji určitě můžete znát, a to díky Nestvůře z Essexu. Nestvůru z Essexu jsem si hodně moc užila. Jediné, co mi na ní vadilo, je odfláknutá korektura. Stejně tak jsem se těšila na knížku Po mně potopa. Jak jsem zmínila dříve, je to autorčina prvotina a původně měla snad do konce roku vycházet ještě třetí knížka autorky Melmoth. Její vydání tedy na Slovensku už proběhlo, ale u nás bylo posunuto na jaro. Takže doufejme, že se dočkáme na jaře. Já tuhletu autorku mám stále ráda a to i přesto, že prostě Po mně potopa je takové zvláštní dílo. Je hodně kontemplativní a v podstatě to nejvíc zajímavé na ní je samotný námět. Stárnoucí knihkupec opustí přehrátý Londýn, prostě vlna veder, vydává se za bratrem někam na pobřeží, cestou se mu ale porouchá auto a on se tedy vydává hledat pomoc. A dojde do jakéhosi odlehlého stavení, kde ho ovšem přivítá parta cizích lidí, kteří ho tam nadšeně vítají jako očekávaného hosta, on nikoho z nich nezná, je pro něj místo u stolu. Teď o co tam vlastně jde. A tenhle ten knihkupec tedy odhaluje záhadu tohoto domu, co se tam stalo, kdo jsou ti lidé, proč se chovají tak, jak se chovají. Knížka je to tady o dost útlejší než Nestvůra z Essexu. Nejde tam tolik o ten děj, ale spíš o ten jazyk. Fakt tahleta se i po té stránce korektury a celkově jazykové daleko víc povedla než ta Nestvůra z Essexu. Nevím, komu ji doporučit. Fakt je to spíš taková pomalejší a přemýšlivá četba. Není to prostě žádná pecka, ale stejně jsem ráda, že jsem si ji přečetla. Tak, a jdeme dál. Zejména pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem v říjnu si zajela na otočku do Havlíčkova Brodu na knižní veletrh tamní. A tam jsem ulovila tuhletu knížku. Je to tedy Narušení od Suzanne Cassen. Ta knížka mě se prostě tolik líbila, navíc je tenoučka. Já jsem se do ní v podstatě hned pustila, přečetla jsem ji za víkend. I díky tedy tomu portrétu Winony Ryder na obalce je vám asi možná povědomá, díky stejnojmennému filmu, tedy v originále Girl Interrupted. Už je to teda film z konce 90. let a Angelina Jolie tam získala Oscara za vedlejší roli. A vůbec četná další ocenění, prostě ten film je hrozně fajn. A já jsem ho viděla teď relativně nedávno, takže s filmem Živé paměti a s touhletou krásnou novou a v podstatě málo propagovanou knížkou jsem se pustila do čtení. Jedná se o nikoli o souvislý příběh, ale spíš o takové střípky ze života dívky, která, ač nevěděla, co se s ní děje, tak strávila relativně chvilku na sedlečce u psychiatra a už byla odvezena do tedy jakéhosi sanatoria. Původně to mělo být jenom na pár týdnů, ale skončila tam na skoro celé 2 roky. Dostala nálepku diagnózu hraniční poruchy osobnosti, což je tedy neléčitelný stav duše, mysli, osobnosti.
ale dá se s ním naučit žít a právě tady o tom objevování sama sebe je knížka Susanny Kaysen. Na rozdíl od toho filmu, tady v té knížce Susanna Kaysen popisuje i co bylo potom, když odešla z toho sanatoria. A naopak ten film je zase lepší v tom, že víc spojuje ty jednotlivé střípky dohromady. Z tohohle toho složit jeden souvislý smysluplný příběh je v podstatě nemožné. A já upřímně obdivuju autory scénáře k tomu filmu, že teda dokázali z těch střípků slepit souvislý film. Mně se ta letníška hodně líbila. Troufám si ji označit za to nejlepší, co jsem v tom měsíci přečetla. Přesto to prostě není žádná super pecka, která by ve mně zůstala až na věky věků, ale jo, bylo to příjemný, bylo to zajímavý. Pokud se vyznáte v psychiatrické péči, tak se můžete podívat, kam se tady od 60. let psychiatrická péče posunula. Teda, aspoň doufám. Třetí knížka je z edice Tvář, nakladatelství Vyšehrad a je od českého autora Jiřího Klečky Pět ročních období. Do čtení téhleté knížky jsem se pustila kvůli Book Clubu. Přiznám se, že jsem žádnou jinou z této edice zatím nečetla, takže nemůžu porovnávat kvalitu spolu s ostatními členy této výpravy edice. Rozhodně, co k této knížce bych řekla, že je zajímavá. Svým velmi specifickým způsobem a její čtení vyžaduje hodně otevřenou mysl. Ona stojí trošku na pomezí fantastiky, ale takové snové. Nabyla jsem dojmu, že možná malinko jinak k ní budou přistupovat čtenáři, kteří, řekněme, mají rádi fantastiku a trošičku jinak ti, kteří fantazii normálně nečtou. Teď přemýšlím, jak o té knížce mluvit, abych vám ji dokázala popsat, ale přitom nevyzradila moc. Je to hodně ošemetná část, každopádně už když se na ní takhle podíváte, vidíte, že tam jsou určité tmavé stránky. Ten příběh tedy začíná tak nějak normálně v našem světě, i když poměrně tragicky. Jejím hlavním hrdinou je Filip, kterému zemře manželka. Manželka byla ilustrátorka oblíbených dětských knížek a zanechala po sobě poslední obrázky a v podstatě přes jejich šestiletou dceru tomu manželovi vzkázala, že poslední příběh slavného sovího hrdiny musí vymyslet on. Jenomže Filip je spíš takový technicky zaměřený, takže vymýšlení příběhu prostě není jeho nejsilnější parketa. Ale stává se mu to, že když usne, tak se s tou manželkou setkává. A tady tyhle ty tmavé části v té knížce jsou ony snové pasáže a teď je jenom na vás. Jakým způsobem ty snové pasáže přijmete? Je to realita nebo je to jenom sen? On ten vypravěč sám o sobě není úplně super důvěryhodný, takže tahle knížka, právě proto říkám, že vyžaduje hodně otevřenou mysl, nechám na vás, jakým způsobem se s ní popasujete. Za sebe můžu říct jenom to, že nebyla špatná, ale není tam to nadšení. A právě i v říjnu jsem se účastnila Book Clubu s tímto autorem, takže knížku mám podepsanou. Jiří Klečka nám sdělil i nějaké další věci o tom, jak ta knížka vznikala. Rozhodně to tady bylo zajímavé setkání, já za ně děkuju a děkuju i za to, že jsem si touhletou knížkou zase trošičku rozšířila svoje hranice pohodlné zóny čtecí. Tak. No a poslední knížku, kterou vám tady teď ukážu, je Nine Perfect Strangers od Lian Moriarty. Mám ji v anglické verzi, koupila jsem ji už jako podepsanou kopii, takže opravdu je tady vevnitř, není tam žádný vzkaz, bohužel. Tuhle knížku jsem si koupila už někdy před prázdninami a postupně velmi pomalu jsem ji pročítala, ale právě teď v říjnu, někdy kolem 20., když začala knihománie, vyšel český překlad téhleté knihy. A já jsem prostě pocítila hroznou potřebu jí tedy urychleně dočíst, abych se mohla bavit s vámi, kteří si koupíte tu českou v její verzi a přečtete si ji a navzájem jsme si nic nevyzradili. Můžete ji najít jako úplně cizí lidé. Má tedy pozměněný design tak, aby pasoval k ostatním knížkám autorky, které u nás vyšly. Ten anglický název Nine Perfect Strangers trošičku lépe napovídá, že teda těch lidí úplně cizích a neznámých bude 9.
ale oni to vlastně nejsou jakože úplně cizí lidé, protože mezi nimi je jedna tříčlenná rodina, je tam jeden manželský pár, potom jsou tam dvě samostatné ženy a dva cizí muži. Tahle skupinka nesourodá se setkává v takovém jakoby ozdravném sanatoriu. Jsou to všechno lidi, kteří prostě nemají hluboko do kapsy a odehrává se to v Austrálii taky vzhledem, řekněme, působišti, rodišti samotné autorky. Takže určité reálie tam jsou trošičku takové zajímavé a odlišné, ale to teď není důležité. Těchto 9 lidí se tedy potká v takovém vysoce luxusním hotelu, který nabízí ozdravné procedury a každý z nich je tam z jiného důvodu. Někdo chce zhubnout, někdo potřebuje partnerskou pomoc, někdo si chce prostě jenom odpočinout od stresu, vyřešit si svoje nějaké rodinné trable a proto si zaplatí vysoce luxusní 10denní ozdravný očistný pobyt. Hodně zajímavou postavou v této knížce není ani tak těch 9 samotných neznámých, kteří se tam setkají, ale i majitelka tohoto hotelu. A ta mozaika, jakým způsobem zapadá dohromady, po tom, co teda ta majitelka plánuje pro těch 9 neznámých lidí, to je hrozně super část pozorovat, co si tam pro ně vymyslí, před jaký překážky je postaví a ti lidi je potom musí překonat, čímž vlastně hledají sami sebe. Těch zvratů, jak má Liane Moriarty ve zvyku, je tam několik a ti lidi jsou potom teda velmi rádi, že se z toho sanatoria vůbec dostanou živí a zdraví. Autorka ovšem zachází ještě dál a vrací se k těm postavám s týdenním, měsíčním, ročním odstupem, abychom viděli, kam tenhle ten jejich očistný a proměnný proces vedl. A přiznám se, že ta závěrečná část už je taková trošku rozmělněná, prostě chtěli jste hepáč, tak ho tady máte a všechno je no, úplně všechno ne, ale spoustu z těch postav prostě potkalo něco růžového, takže prostě no, možná kdyby tohodle toho závěru nebylo, ta knížka by u mě získala daleko lepší hodnocení. Já jsem díky ní zjistila, že dokážu číst anglicky a že když se fakt soustředím, tak ke konci dokážu číst i rychle. Já jsem totiž v posledních 100 stran té knihy přečetla za den a je anglicky. Pro mě úplně nevídaný výkon, takže asi tak. Pokud Liane Moriarty máte rádi, knížka se vám bude líbit, pokud ne, půjčte si ji třeba z knihovny a uvidíte, jak si spolu sednete. Já osobně s Liane mám zatím takový rozporuplný vztah, i když právě díky této knize, která se mi vesměs líbila, tak se přikláním trošku k té pozitivní straně. Mně se hodně moc líbila její knížka Na co Alice zapomněla. Ta byla skvělá. Potom jsem četla její Hypnotizérku zamilovanou. Ta byla úplně strašná. Viděla jsem seriál 7 lhářky. První série natočená podle knížky, perfektní. Druhá série, která už byla napsaná přímo jako seriálový scénář, prostě překombinovaná. Nevím, už to nebyla taková špica. A teďka teda zase zpátky 9 Perfect Strangers. Takový lepší průměr, takže asi tak. A pokud jste náhodou minulé video s Magrátou dokoukali až do konce, tak jsem vám slibovala 2 knížky z Arga. Tou druhou je tedy Jeremy Clarkson. Toho jsem stále ještě nedočetla. Takže Jeremyho Clarksona si odkládám do příštího videa. Potom vás nalákám na příští video knížkou Martina Silnera Pokračování autismu a Chardonnay. Tu už jsem dočetla, přece jenom knížečka zase utlá a už je 11. Ještě mám jeden plán takový osobní a ten se týká tady téhleté hromádky. Já jsem teď byla v pátek 8. listopadu na křtu antologie české fantastiky Ve stínu magie. Vévodí tady jméno Františka Kotlety, což je trošku takový paradox vzhledem k tomu, že editory jsou Boris Hocker a Leoš Kiša. Každopádně, v téhleté knížce najdeme magické povídky, fantastické, fantazácké. A pokud jste viděli moje video o dlouho nedočtených knížkách, respektive to, které jsem natočila k Dnu nepřečtených knih, tam jsem vám ukazovala jiný díl této antologie a to je Ve stínu říše. Někteří z autorů jsou tedy obsaženi v obou těchto sbírkách a ještě mezi nimi je jeden díl a to je Ve stínu apokalypsy a ten nevlastním. Kdyby se náhodou našel nějaký sponzor, který by mi ho chtěl věnovat, tak se vůbec nebudu bránit. Ale nechám si ho zase až na příště, protože Ve stínu magie se stane pravděpodobně mým dalším dlouho nedočteným, dlouho rozečteným svazkem. No, prostě bych tu říši chtěla, když ne do konce listopadu, tak určitě do konce roku přečíst. To by se asi dalo zvládnout. Ale teďka teda zpátky ke stínu magie. Tady totiž je i několik nových jmen,
kteří v předchozích dílech nepublikovali. A to například Theo Eder nebo Vilém Koubek, případně Zuzana Strachotová. Což jsou autoři, od kterých jsem buď to četla, nebo se chystám číst jejich, řekněme, románové verze příběhu. A tak jsem zvědavá, jakým způsobem se popasovali s povídkami. To je pro tuto chvíli všechno. Já vám děkuju za pozornost. Už jsem vám říkala o tom tlačítku odběr dole, protože jenom tím pomůžete tomuhle kanálu růst. V těchto dnech navíc ještě pracuju na redesignu webu, takže se už brzo můžete těšit na funglové stránky. A nezapomeňte tedy na audioknižní video, které budu natáčet pravděpodobně už během chvilky. Tam jsou možná zajímavější kousky, zejména pokud máte rádi fantasy. Tak ještě zaměřte k druhému videu. Mějte se hezky a zase někdy příště. Ahoj!